I just wanna make you sweat. Just wanna make you sweat. I rise just like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own, torn down where I stand. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak teďkon, zrovna teďkon, jsem dodělal 300 level. Jo, konečně je to tam, 300. Jo, pamatuju si, jak mi na levelu asi kolem 25 hráč jménem Lars 3, teďkon se pak přejmenoval a pak úplně přestal hrát, mi řekl, jo, jsi mě zeptal, Kruby, vážně to chceš dotáhnout jednou na level 300, víš, že to budeš hrát asi tak rok? A já jsem mu řekl prostě, jo, já to dám, já si věřím. A tady to je Larsík 3, ten nás nezajímá, ale prostě já, 300 level, gold profil, drakie, lechtvary nejsou, ale nevadí, všechny medaile zlatý, prostě 300 je tam, splnil jsem si sen a můžu přestat hrát Shakea. Čus. Ne, dělám si srandu, pokračujeme dál. Samozřejmě Libovka, prostě 300 level, jsem úplně šťastný s Faxem. Takže dne 22.1.2014 jsem dokončil 300 level a docela se fakt cítím, jakože je to úžasný pocit mít 300. Fakt Libovka. Takže 300 level je tam, konečně. Tak dlouho jsem se na to těšil a já si ještě spočítám, jak dlouho jsem vlastně ten 300 level dělal. Když skoknu na fórum, kdy začínal svět 14. Protože si to fakt nepamatuju, ale vím, že začínal srpen, cca takovýho 20. srpna 2012. Tuším, ale fakt to nevím jistě, takže si dám třeba nějakou stránku dvě. A budeme se dolů, server 19, aha, tak trošku dál, server třeba na 4, S14 začínal, kdy? Začínal, jo, aha, takže tady, server 14 se otevřel dne v pátek 24.8.2012 ve 4 hodiny a já jsem, a teďkon je to vlastně rok, to je od srpna, 4-5 měsíců, rok a 5 měsíců, necelý rok a 5 měsíců jsem dělal 300 level, takže je to tam, sice mi to trvalo hodně dlouho, stalo mě to spoustu hub, jak můžete vidět, jak jsem ukazoval už v tom takovým, no, music, no prostě jsem tam, vám tam dal hudbu určitě, já to teprve točím. A prostě 30625 hub, to já jsem to tam, no, pokoušel jsem se vám to tam ukázat, ale ono to bude zrychlené, takže to asi moc, nebo je to zrychlené a moc to asi neuvidíte. Ale prostě paráda, 300 level, co víc si můžete přát, že jo. Já, můžeme zkusit Ben Ubrtovec, já vím, že jo, nedám, ale pohoda, fajn. Můžeme si zkusit i arénku, kterou by jsem ale dát měl, paráda. Oh, level 300, yes, oba, já jsem fakt šťastný. Gratulka k 300 výročí, vidíte, teďkon jsem to opravdu před 2 minutama dodělal a už přijímám gratulace, dík moc, Sony, ja, Sonyo, díky. Ale dneska nezůstaneme jenom na světě 14, protože musíme pokračovat v našem, hele, super, lektvar na obratnost a podle ještě něco na 6, to můžeme hodit nějakým s tom našemu frajerovi, tadyhle tomu.
Protože dneska musíme zase ještě trošku dodělávat naše pomocničky, ty jsou tak na tom hodně špatně totiž. To určitě víte. Obratnost 644, to je lepší. Tohle to štěstí, 645 nechcem. Levo 300 dáme i našim pomocníkům samozřejmě. Moc goldu to nestojí, takže proč ne. Obratnost si určitě aktivuju. A já můžu si dát vecko. A teď ty zkusy přeměnit. Obratnost, výdrž, to je lepší. Štěstí se nám proměnilo na štěstí, což, aha, nepřeměnilo. Takže musíme ještě druhý pokus. Pojď. Tak, na sílu, a tady to se nás mění taky na sílu a štěstí, takže to je nám k ničemu. Takže můžeme koupit ještě tohleto, tohleto, a to je zase všechno teda. Co ty máme teda, výdrž 643, jo, tak to dáme tady tomu, obratnost 651, co tady má náš frajer, obratnost 660 je lepší, síla 645. To je něco pro vara, no můžeme tomu to nandat, si to není moc lepší, ale lepší něco než nic. A kouzelník má 656, je taky lepší. A tohle to můžeme prodat, tak pojď. Oh, čarodějnice, nechceš něco náhodou? Frérko. Pokrývky hlavy, sorry, tak tu nemám, tu jsem asi prodal. takže můžeme se kouknout ještě do zbrojky, jestli tady nemůžeme něco přeměnit. Takhle, jo. Tak pojď, dokončili jsme už dokonce další quest. Jak můžete vidět, tak ty expy rostou opravdu hodně pomalu, ale už by se to mělo zase pomalinku začít zvyšovat. Takže dáme to takto, výdrž 645 a tady štěstí 635. No, to mi asi bude úplně k ničemu, si myslím. Jo, tady mám epic a tady mám štěstí. Jo, tady ještě výdrž 645, ale i když to se hodí. Takže to můžeme prodat a jo, už jsem vlastně byl v podzemku, takže budeme zkoušet věž až příště. A já teď si dám tadyhle takhle, tohleto, jak se tomu říká, quest. Já jsem takový trošku rozrušený jsem, nebo já nevím, jak to mám říct, ale prostě se půjdeme na svět 18, ty si to teda dokážu napsat. Takhle. Jo. Paráda, 300 level je tam a zajímavé, 250, tak jo, koukneme se k čarodějce, jestli něco nechce, opasek, tak na, ty máš čarodějko, jsem ale, jak to, že ho nechce, hej, to je svině, pojď, tak, už je tam, dáme si teda tady questík na S18, třeba tento, a můžeme teda si vylepšovat zase naše pomocničky. A co tady máme? Výdrž 536. Všechno, takže to ne. Tohle to nejde a tady to taky nechcem. Takže to můžeme prodat anebo hodit do vecka. No, něco si koupíme a hodíme to tam zároveň. Takže prstníky nechcem, ty máme dobrý. A amulety si ještě zkontroluji, jestli je má vůbec cenu kupovat. No, štěstí 1110 není úplně ideální. Štěstí, no, tak s amuletama jsme na tom hodně špatně. Takže koupíme všechny amulety. O, jasně, říkám amulety, kupuju prstínek. Výdrž. Síla inteligence, nevíme se k něčemu, obratnost, samozřejmě. Inteligence paráda. A takže to necháme takhle. A nasadíme našim frérům, takže co ty inteligence. Tak, tady máš inteligenci, chceš co, jsi průzkumník, jo? Tak jo, to běráme tohle na štěstí. A co ty, výdrž 528 je asi lepší než štěstí, takže to ti taky nasadíme. A to zahodíme, tady to prodáme a tady to taky prodáme. Koukneme se ještě do zbrojky, výdrž 520, ok, štěstí, třeba se to změní v něco lepšího. Výdrž taky můžeme zkusit přeměnit a ještě tohleto teda, a tohleto taky. A tady to už ne, tak pojď. Třeba se nám to přemění v něco dobrého, i když o tom silně pochybuju, ale tady obratnost je k ničemu na tomhle, štěstí je asi taky k ničemu, opasek, výdrž, to už docela jde, síla, je k ničemu, a takhle, pojď, štěstí, paráda. Tak, to jsme dostali fakt super věci, takže já jsem říkal jenom, že je v pohodě ten opasek, ale je pro průzkumníka. A tady máme epický, ale takový už trošku hodně starý, takže ho určitě vyměníme. Síla 525 pro kouzelníka je špatný, brnění, no, to ne určitě, obratnost 1040, to asi taky ne.
Teď mám Epic Gun, no, tak to je jasný, no. Takže takhle to prodáme všechno. A můžeme zkusit teda věž. Tak pojď stopy do věže. Dnešní díl teda bude asi trošku kratší, vzhledem k tomu, že jsem tam dával tu 200, 300 samozřejmě myslím. A už točím 10 minut. To je divný. OK, takže dnešní díl opravdu takový, no, kratší. fajn. V dnešním díle byla hlavně ta 300, takže a vylepšovali jsme pomocníky, takže já se těším zase zítra. Zítra bude určitě video, zítra je pátek vlastně, takže já se s vámi pro dnešek loučím a těším se u dalšího videa. Mějte se a čus. A nezapomeňte dát like za to, že jsem dal 300 level. Lajkujte. Kdo nedá like, nedostane epic zítra.